kapitola 10, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napiš čísla 10. Než se dáme do psaní, spočítáme krychličky. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ano. Tento počet vyjadřuje číslo 10 a budeme ho psát. Už jsme se naučili psát číslo 10 v minulém cvičení, jak jsme to dělali Desítka nám vznikne tak, když blízko za číslici 1 napíši číslici 0. Potom musím udělat mezeru, na to máme palec. A další číslo 10. Mezera 10. Kdybych neudělal mezeru, vzniklo by úplně jiné číslo. Mezera a ta nula musí být blízko. Když by byla daleko, zase by to bylo jiné číslo. 10. Trénujte číslo 10 a duši do konce řádku. No a potom ještě na dalších dvou řádcích. To vám řeknou rodiče nebo paní učitelka.